Asi bych řekl, že se snaží měnit svět. Samozřejmě tím myslím ten svět kolem nás, protože věřím, že mimo jiné skrze hledání, předávání a ty předměty se nějakým způsobem dají měnit věci kolem. Kdo je pro vás historik umění? Co to pro vás znamená? Historik umění to je člověk, který pracuje s předměty, s obrazy, s věcmi. Jeho cíl je ty věci zasazovat do jejich kontextu, do jejich světa. Takže všechno, co je kolem nás a nějakým způsobem to má estetické ambice, tak je zájmem kunsthistorika, historika umění. Člověk, který se zajímá o předměty, o obrazy, o architektury. Ale kdybych vám měl říct, co to je pro mě historik umění, tak samozřejmě jako drtivá část mé generace. Pro nás hlavní inspirací byl Harrison Ford alias Indiana Jones. To znamená, že pro nás byly dějiny umění strhujícím dobrodružstvím, ideálně v doprovodu nepříliš nepohledné dámy a jako hlavní cíl bylo nacházet, objevovat, hledat, protože Indiana Jones, nelžeme si, není archeologem, kolegové prominou, ale je samozřejmě historikem umění. A jak studujete, jak se studuje umění? Jak se k tomu přistupuje? Řekněme, že jakoby výchozí bod je právě setkání s tím předmětem. To znamená, že když třeba chci studovat mozaiku, tak potřebuji se dostat tam, kde ta mozaika je. A když je ta mozaika na vrcholu nebezpečné hory, tak se musím dostat na vrchol nebezpečné hory a na tu věc se podívat. Ideálně bych řekl šáhnout si na ní a nemyslím to jenom, jak bych to řekl, v přeneseném slova smyslu, ale konkrétně. Uvědomit si celou materiální strukturu toho předmětu, zjistit, jestli je starý, nový, původní kopie, replika, restaurování. Já jsem medievista, tím pádem často věci, které studuji, prošly, řekněme, několika etapami. Takže každou tu etapu musím zpracovat a uvědomit si, že je. No a pak je to druhá, řekněme, část, kdy vlastně se pokouším zjistit, jestli už někdo přede mnou se o tu věc zajímal. A často to tak bývá, protože středověk je dávno. Takže pak jdu a čtu. Jdu do knihoven a hledám knihy o tom daném dílu. Ale to je pořád jenom začátek, protože potom přichází ta třetí část, která je vlastně interpretace. To znamená, že já musím v kontextu doby a místa, kdy vzniká to dílo, vysvětlit to dílo samotné. Musíte mít nějaké předpoklady k tomu, abyste mohl studovat umění, nebo abyste to viděl, dokázal číst v umění? No, je to zajímavá otázka. Já jako nevidím jen umění jako nějaký umělecký obor, kdy člověk musí mít talent a když ten talent nemá, tak prostě se nedá nic dělat. Na druhou stranu je pravda, že jsou lidi, kterým to prostě jde lépe. Jeden z předpokladů je zájem o vizuální aspekt věci. Pak zájem o dějiny, protože jsou to dějiny umění. To znamená, že ta historická dimenze je tam strašně silná. A potom hlavně si nemyslet, že je to takový lehký obor, který člověk dělá, dívá se na obrazy a říká, co si o nich asi myslí. Je to dřina. A jaké je uplatnění vašich studentů, absolventů? Co umí navíc historik umění oproti standardním studentům filozofické fakulty? Tedy krom toho, že musíme umět mluvit a psát, což samo o sobě není málo, tak umíme pracovat s obrazem. Umíme přemýšlet nad obrazem, takže jsme uplatnitelní od profesí, které pojíme s uměním, jako jsou galerie, přes výuku na střední, vysoké škole, až po celou škálu jiných věcí spojených s vizuálními problémy. Reklama, vůbec televize, samozřejmě ochrana toho, co je kolem nás, protože historik umění by se mohl stát památkářem a chránit vlastně to, co nám zanechali dějiny. Takže je tedy celá série uplatnění, ale řekl bych, že to nejhlavnější je fantazie. My jsme schopni skoro všeho. A je třeba jenom hledat tu cestu. A vaše oblast zkoumání, studia, to je pozdní antika, pokud se nepletu? Já jsem trošku, bych to řekl, neúplně definovatelný, protože svou první knihu jsem napsal o recepci dějin umění v Rusku na přelomu 19. a 20. století, druhou o Římu 5. století a vlastně teď jsem dopsal třetí knihu, která se týká Milána od 4. až vlastně do 10. století, takže celý raný středověk. Co je na tomto období tak fascinující? Ta estetická dimenze. Já myslím, že uvidíme pár takových věcí spolu a to jsou podle mě prostě věci, které se mě dotýkají jako z pohledu toho tak těžko uchopitelného pojmu krásy. Potom je samozřejmě kouzlo doby, kdy se mění svět
končí římská říše, začíná něco úplně nového, končí pohanský svět, začíná ten křesťanský a já studuju tu dobu mezi. Kdy prostě se to všechno míchá a tvoří znova, tak to je samozřejmě strašně fascinující. A snažíte se, vy jste říkal, už jste to zmínil na začátku, že se snažíte vždycky vidět ten objekt na reálném místě, v reálném čase. Snažíte se i studenty zapojit do tohohle? Snažíte se je brát na místa? A nebo to necháváte vyloženě na nich? My jezdíme na exkurze 4krát do roka a snažíme se dostat vlastně na místa, kam bychom se těžko dostávali sami, kdyby to bylo jako náročné z různých důvodů. Takže jezdíme spolu. A náš cíl je jet se setkat s tím předmětem a být na to připraven. Na začátku jsem vám říkal, že chci nejdřív vidět předmět a pak ho studovat. Když ale jdeme na exkurzi, tak nejdřív studujeme a pak se setkáme s tím předmětem. Jako nepřijeli nepopsání. To znamená, že vlastně než se vyráží, tak každý student si připravuje nejméně hodinový referát. Často jezdíme na místa, která nějakým způsobem jsou spojená už tím, že jsou na jednom místě samozřejmě. Tím pádem často ty otázky, které si kladou jednotliví studenti, spolu nějakým způsobem synergicky fungují. To znamená, že řekněme na místě se odhraje třeba hodinová prezentace a potom může následovat klidně 3-4 hodinová diskuze. Hraje tam roli třeba, jak dlouho strávíte u toho objektu? Určitě, protože když se třeba bavíme o sakrální stavbě před rokem 1000, tak si musíme představit, že to je stavba, v které vlastně člověk trávil hodiny, měsíce svého života možná, několika hodinové liturgie a tak podobně. A v takovém kontextu, podle mého, některé věci lze pochopit pouze, když ten člověk tráví čas, hodiny. Takže když jdeme do Arménie, tak prostě v každém tom jednom kostele, Sanahinu, Hakbatu, strávíme hodiny práce, procházením. Když je to architektura, samozřejmě ten přístup je úplně jiný, protože se snažíme pochopit ten celek, ten prostor, pracujeme s historií, to, co víme kolem, a pak se snažíme pochopit i funkční otázky, k čemu to mohlo být, jak to mohlo vypadat. Samozřejmě ne, že bychom si to vymýšleli. Vycházíme z dobové literatury, z pramenů a tak dále. Takže to je takové, jakoby, taková náplň našich cest, je víceméně tato. A kam se chystáte teď? Máme takový velký plán, který se týká příštího roku, kdy vlastně se pokusíme o takovou docela nestandardní záležitost. To znamená, že budeme celý semestr, řekněme, se pohybovat. Takže to bude výuka, která celý semestr bude probíhat mimo vlastně fakultu. Budeme chodit od jedné památky k druhé ve Francii. Bude to zaměřeno na památky především 12. století, i když tam budou věci starší a mladší samozřejmě. A to, co tomu dodává jistou jakoby exkluzivitu, je, že mezi těmi památkami se budeme přemysťovat pěšky. Děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přijal naše pozvání. Bylo to moc příjemné a uvidíme se později. Uvidíme.